Poslanci ze 7 z 9 parlamentních stran odeslali dopis adresovaný Kongresu Spojených států amerických s tím, že žádají, aby Spojené státy přistoupily k cenzuře Facebooku. Rovnou řeknu, že ty dvě strany, které to nepodepsaly, nebo respektive poslanci ze dvou stran, které to nepodepsaly, tak je SPD a komunisté. Je to asi rychlejší, než mám jmenovat ty, kteří svým podpisem podpořili tuto snahu. Ale každopádně je to hodně komické, nebo minimálně hodně paradoxní, poněvadž oni žádají, čeští poslanci žádají kongresmeny Spojených států amerických, tedy kongresmeny ze země, kde v podstatě asi furt stále je největší možná svoboda slova, o to, aby nařídili cenzuru Facebooku, která se bude týkat našeho území. To je prostě komické, je to naprosto tragické. V Americe je opravdu svoboda slova na nejvyšší možné úrovni, kde samozřejmě i tam nějakým způsobem už je to atakováno politickou korektností, ale stále opravdu ta svoboda slova tam je na nejvyšší možné úrovni. Můžete tam říct v podstatě kde co a nemáte s tím v důsledku žádný problém, což u nás samozřejmě neplatí. Takže proto je pozoruhodné, že poslanci naší země žádají svobodomyslné Američany o to, aby zatlačili na Facebook a v České republice mohla začít nějaká facebooková cenzura. No, mě vůbec na tom celém překvapuje to, že tu je taková servilita ohledně toho, že my musíme někoho žádat, ačkoliv už víme, ku příkladu v rámci Německa, že není problém na Facebook zatlačit a prostě mu říct, že věci se budou dělat tak a tak. A Facebook to udělá. V Německu samozřejmě šli tou cestou, která by se líbila i našim 7 stranám, tedy že přitlačili na tu cenzuru pod obrovskou pokutou, pokud Facebook nebude dostatečně rychle odstraňovat ty nevhodné názory. Já osobně samozřejmě zastáncem této strategie nejsem, já jsem naprosto oddaný myšlence svobody slova a projevu, která samozřejmě v naší republice moc nefunguje. Bohužel jsme ve fázi, kdy je možné lidi za názory trestat a to je prostě strašně špatně. A myslím si, že chtít po Facebooku ještě větší cenzuru, než teď Facebook momentálně sám dělá, je sam o sobě nesmysl. A naopak myslím si, že by poslanci měli právě tlačit na to, aby ta cenzura na Facebooku neprobíhala. Každý to zažil, já sám jsem to zažil už mnohokrát, že mám Facebook něco zlikviduje. Já asi na rozdíl od většiny lidí jsem to zažil opravdu názorově, nemám tu tedy za nějaké urážky nebo sprostá slova, ty v diskuzi zase nepoužívám, ale opravdu Facebook mi mnohokrát odstranil názorové věci. Ku příkladu, když jsem informoval o pochodu homosexuálů v Praze, kde jsem čistě napsal názorový příspěvek, nikoho jsem tam neurážel a nikoho jsem tam nikterak nehanil, pouze jsem řekl svůj názor na konkrétně ten pochod. Nešlo o homosexuály jako takové, ale šlo čistě o ten pochod, smazáno, blokace na 30 dní. A ku příkladu ještě si vybavím takhle rychle příspěvek o chlapci, tuším, že z Austrálie, který jsem nějakých svých, a teď mě neberte úplně za slovo, 11 letech, 12, rozhodl, že si cítí být dívkou, všichni ho podpořili, všichni v podstatě ho do toho natlačili, chlapec začal brát hormony, v podstatě se z něj po této stránce stala dívka, dokonce mu narostla prsa, bohužel chlapec si přesně tak, jak se dal očekávat v 15, vzpomněl, že je chlapcem, no ale to už jsme byli právě v problému toho, že chlapec má prsa a tudíž musí podstoupit operaci, aby ho vlastně vrátili do původního stavu. Toto jsem popsal, dokonce i s odkazem na australský článek, a opět vymazáno a 30 dní blokace. Takže Facebook sám o sobě postupuje v rámci cenzury, kdy nechává vyset jenom názory, které on sám akceptuje. Takže tato snaha českých poslanců mi přijde už hodně brutální a dost mi to připomíná zvací dopis z roku 68, kde nějací naši poslanci intervenují u cizí mocnosti, aby za nás vyřešila nějaký náš momentální problém. To je asi vše, co jsem vám k tomu chtěl říct. Nechci na to názor udělat každý sám, můj názor jste právě slyšeli. Mějte se krásně a nic než národ.